Neboj se. Pokud se nemýlím, tak ty tam seš spolupracovník, ty můžeš dostat za 2 týdny tady u Weaselu až 40 tisíc. No to je ale za práci, ale ne za song, že jo? No tady tak... Tady další song, bože, super to tady, tak jedna písnička prostě přizapíme. Tady ode mě má už asi 4 songy a ještě se zatím nevydala ani jedna. No, no protože hledám někoho, kdo by to namasteroval, namixoval, no. Vlastně Laroj se nabídl, že až přijde z odvykačky, že by to pro tebe udělal. Jo, po tom, co předvedl tady? No... Laroj, ten už nedojde sem nikdy. Ani před odvykačku, ani po odvykačce se sem už nikdy nedostane. Carmen, no tak. Bude maximálně tak na vozejčku, se sem možná dostane. Tohle si opravdu rozmyslí, víš, jak to dopadne. Zase někdo ho bude chtít pomstit a pak z toho bude prostě jedna krev za druhou. Jo, a kdo ho pomstí? Těch 5 jeho černých kamarádů? Myslíš si, že oni jako jsou plně čistí, že jako za nima nikdo nestojí? Mně přijde, že v každém podniku tady lidi nehrajou fair. Za mnou taky stojí spousta lidí, víc než jich. Puh, no. Moc dobře my moc známe tady ty seniory z Phoenix, to se nemusíte bát. Jo. Ne, Kravčenko. No, radím ti, dej si aspoň tak den ohledně toho. V neděli budeme mít team building. No, já tady bohužel nebudu. V neděli? Hm. To je škoda. Taky mě to mrzí. Ale při představě, že bych tam musela být s Lárojem, jsem možná i ráda. Tak zítra tady budeš? Zítra tady jsem. Dobře, tak tady uděláme poradu klasickou, pravidelnou. Zařídím, aby Laroj tady byl a nějak to urovnáme, jo? On se ti určitě omluví za to, že tě provokoval. Já jeho omluvy mám úplně uprdele, to už tady bylo 10krát, co se mi Laroj omlouval. Objímal mě, jak budeme nejvíc kamarádi, jak všecko hodíme za hlavu, jak všecko bude dobrý. A den na to je zase arrogantní píčus, který se mi směje do ksichtu. A to je něco, co já si fakt nenechám líbit. Už to udělal po třetí minimálně a to on se já už prostě toho mám dost. Ten Laroj si o sobě myslí, Bůh ví, co není. Přitom je to posraná zechcená chcanka. Na kterýho zvýšíš hlas, vytáhneš kvér a on se zesere. Ty voda. Barman, tranquilo, si už to vypouštíš zbytečně moc. No, tak se o tom pobavíme zítra. Jinak co se týče tvých songů do budoucna, kolik procent bys si představovala? To já nevím, jak vy to tu máte s ostatníma hudebníkama. Počkejte, tam to v tom žlutým, to je John? No, s hudebníkama nejsem si úplně jistý. Tak tady zpívá Mike, ne? Ještě. Mike? No. O toho jsem nic neslyšel ještě, ale Jakub tady zpívá. No, jo, taky jako možná, se to pletu. No jistě. Já, to je teprve novej koncept pro mě, že lidi dostávají procenta z těch songů, ale ano, přijde mi to fér. Z těch songů dají více peněz. Tak já navrhuji 20%, co na to říkáš? No mě tak nějak netrápí procenta, jako spíš přesný čísla. Konkrétní. Přesný čísla? Tak asi nemůžeš vědět. Nemůžeš vidět, kolik to, ne, jak se to jmenuje. Kolik to, jako to uslyšel ta písnička, jak můžeš chtít konkrétní číslo. Já to tam snad zajebu, ty vole. Jak to máš na mysli, Karmo? No prostě, vydělá to nějaký prostě počet, že jo, peněz, no. Tak mě zajímá, kolik z toho. To 20% řekl. Pokud ten song bude tak úspěšný, jako třeba Amigo, což je přes 10 000 za jeden měsíc, tak bys mohla z toho mít 70 000. No, to je úplně v pohodě. Ta inflace, to je mazec teda. To je 70 tisíc, kdybych uslyšel při 4 měsíce, tak se mi protočí panenky a zeseru se tady. Prohnilý melon.
To by za mě bylo úplně běn. Já myslím, že řekneš třeba 10, 20 tisíc. Ne, ne, vypadám se na těch Daily Globe. No to ne, ale... nemám právě ponětí, jak to tu je proplácovaný, jako... Zatím jsem dostal vejplatu jednu, že jo? No, tak teď už máš. A ta vejplata, co jsi dostala, tak to byla fakt jako minimální, protože jsme tě najali krátce před vydáváním výplat, takže jsem tam zohlednil, jako že si nějakou práci udělal za těch pár dní, co tady seš, ale tu plnohodnotnou výplatu, co dostaneš za dva týdny, tak to bys měla, myslím, že fakt 40 tisíc, no. Aha. Si, můžete jít, jeden člověk, co zůstane za autem, si? No, to je úplně něco jiného. Na chviličku už. Jejte samozřejmě brzy tě povýším, takže tam budou i jiné věci. Jenom se musíš trošičku chovat, Carmen, jo? Tohle bylo značně neprofesionální od tebe. Tak protože mě tady úplně posučujou a ještě si ze mě dělají prdela, jako dělají tady na mě úplně rádoby, co si. Jo, ale musíš udržet tu asertivnost, dokud oni jednají nějakým způsobem slušně, i když se ti to nelíbí to, co říkají, tak ty si musíš taky chovat slušně, jo? Jsi náš zaměstnanec a potom to zhazuje image celé firmy, když ti to takhle ujede. Nasereže víc, když se nad tím zasměješ, i když tě to sere. Asi tak. Já jsem prostě horoká hlava, já za to nemůžu. Musíš na tom trošku... No, ale to půjde. Musíš se trošičku držet. Neříkám ti, aby si potlačila své emoce, to nejde, jenom prostě snažit se myslet na to, že to nesmí občas těch úst jít ven. Tak já s ostatními lidmi jednám normálně, že jo? Naprosto seriózně a tak, ale s těmahle opicema to jinak nejde. Tomu rozumím, no, ale... Vidíš, že když jsi byla takhle, tak oni akorát byli k tobě ještě horší. Takže zkus na tom zamakat a já zavolám Richfordovi, jestli z něj dostanu z toho majitele The Streets nějakou mluvu za to, že tě nazval štětkou, to fakt přehnal. Já jsem jim nenadávala do ničeho. No, ty jsi... Vždyť si Férovi říká, že mu zlomíš nohy. Možná si trochu vyhrožovala, no. To je jedno, to je jedna firma, nazvi. Sláre, mám svý zažitý. Akorát se ti to vymstilo. Všecko? Je to asi všechno, no. Zítra se o tom pobavíme na poradě, dobře? Bien. Ani si z nich nedělají prachy, dostaneš. Tohle prostě bylo nešťastný. Kvůli pár náhodám, ale zítra teda další songy už budou čistě jenom pro tebe, jo? Ne, jako já se omlouvám, Johne, ale prostě jako ty popice, to je něco, co mi dokáže nasrat, fakt jako ve velkém. No jo, ale musíš uznat, že když se ten Diego na tom dělal s tím, tak musí asi naštvat, když tam nebyl ani uvedený. On se mnou ale žádnou smlouvu neměl podepsanou. No to neměl, ale byl autor, prostě nějakým způsobem Přichází. Na tom odvedl práci. Ošiba, děkuji za 10 sabů. Nejmenší. Jo, tak v tom úplně se nevyznám, jak moc si práce něco zamixovat, namástrovat. Očividně se to bude muset naučit po nocích já dělat si to sama. No, máme taky na to svoje lidi, nebo je? Laroje, a ještě jsem se ptal Jakuba, tak to zkusím zaurgovat, jestli toho člověka má furt. Taky záleží, jak on moc to dokáže udělat, že jo? Bude to v pídu. Všechno Carmen, tak může mít. Senior John, že s vám potřebuje něco probrat. Dobře. O co se jedná? No, Carmen, můžete jít. My jdeme ven. Mějte se, senior. Adios. Jo. Adios, John. Taky, mějte se. Měj se, Carmen, měj se. Buenos dias. Vlastně je to za Carmen, si.
A nikomu lámat nohy určitě, nikomu lámat určitě nohy nebude, to jakoby se nemusíte něčeho bát si. Doporučil bych na ní dohlídnout, jo. Děkuju. Nevím, to je... Dobrý. Ona řekne, že to tady s těma opicema nedává, ale ještě nedávno kolem Mara je skákala jak... No to je jedno. Nedívejte se sem. No. Tu ochránku mi potom napěče co a jak, na tu sobotu? Určitě, určitě tam s váma. No a potom... No, jo, dobrý. Bychom se mohli sejít, protože mi přišlo takový dost zvláštní, když se zmiňovalo o tom, že jestli jsou úplně čistní, tak to bylo takový zaražené. Jak to myslíte? No, víte, tam na vás už někdo klepe, tak se potom sejdeme někde mimo výzd a probereme to. Jasně, dobře. A nemusíte se bát, co jste říkal. Jo, mě tady ještě zvoní telefon do toho, dohlédněte na něj, z toho nejsou další určitě. Problémy. Určitě, jasně, nebojte se nic. Se mějte, potom se ozvěte se. Oni určitě o tom jen nerepujou, jo, mějte se pane. Zatím adios. Dobrý den. Adios. Dobrej Viktore, co pak? No, zdravíčko, pampeliško. Počkej, mě vlastně někdo volá, no, promiň. No, jasně, klasika. Dobrý, položila to zrovna, co chceš. Co já chci? Já třeba nechci nic? Ale tak jako třeba vidíte tak tady, tak asi dělat? Když bušíš na ty dveře, jak magor, když já se tam ještě s někým bavím, tak asi něco potřebuješ. A myslím, že to je někdo od nás, já jsem si to někdo z firmy. No, tak prostě. Jo, jako. Poslouchej mě. Jako ty s tím kloboukem, jo? Jo. Tak neměl klobouk, když jste tam stáli, že jo? To neměl. To jako, musíš říct, že neměl. Ale poslouchej mě. Jak moc si vážíš mého zdraví? Přísahám bohu, jestli to bude zase o tom, co mám na sobě, Viktore, tak nastoupím tam do toho výtahu a už je nikdy neuvidíš. Tak kam by si odjel tím výtahem? Odjel bych, ahoj lásko, odjel bych kurva na střechu a z ní skočil dolů. Ale to vás furt může potkat v nemocnici. Hele, náhodou ti to sluší, máš konečně normální kalhoty. Ano, souhlasím, spodek je perfektní, ale ten vršek, jsi jak pampeliška. No a co, teď to je prostě jeho styl, on potřebuje něčím prostě vyčnívat, ale je oblečený slušně, má správně zarovnaný kalhoty. Ano, boty by měl mít vylazený z pásky, měly by být černý, teda v tom případě to se dá doopravit, ale máš tam mít jeden prvek, který prostě ti rozbourá celý outfit, což on dodržel vlastně tím sakem. Na obranu s botama máme žádný hnědý pásek. Říkám, že mám i černý boty. Ale těm botám by se hodil k něj ten hnědej pásek. Ježišmarja, mám hnědý boty, jsem si vzal špatný asi, no. Já třeba tady u toho outfitu extravagant, to, co mi rozbourává ten outfit, mám to, že nemám podprdu, nemám pod tím sakem nic, jenom ten náhrdelník. No. Dobře, no. Jo, takže to bylo ohledně oblečení, Viktore. Ale prosím tě. Klid. Prosím tě, řekni mi. Viktore, mohla bych tě poprosit o něco? Jo, no. Mohl bys se taky vyjádřit k situaci na chatu vedení? Jo, já jsem to četl, já jsem byl zrovna jako rozespalý. To je hezký, že jsi to četl, že bys se tam mohl vyjádřit. Ale ještě jsem neměl čas, já se na to podívám, prosím. Jdu. Já se na to podívám, vyjádřím se k tomu, protože už se mi nelíbí, jak se tam chovají. Ošibo, děkuju moc za ty saby ještě jednou, děkuju za 11, jsi frajer. Opravdu. Já už nevím, jak víc sarkasticky mám dát najevo, že jsou tu dementi. Já to budu řešit jakoby ještě s nima jako jinak, než přes ten čas. Ale tohle není pohodě, já zrovna... No, co? Tak jako... No... No. Prostě a jednoduše... Prostě nemají přehled. Nemají přehled, přesně tak. To je asi největší chyba, nemají přehled. Druhá chyba je, že místo toho, aby si ten přehled udělali, tak rovnou podle svých předsudků a domněnek střílejí a nadávají. Nejsi asi nasrali tím, že mě nasknuli z toho, že moje rozhodnutí jsou ovlivněny prostě naším vztahem s Mijou, což je absolutně scestný. A... Čo ne? Ta třetí věc otázka. Technická otázka. Já jsem tam pětkrát jsem zmiňovala ten nákup aut, jste mi schvalovali ty a Viktor.
Pětkrát jsem to tam zmiňovala. Já mám problém, jako mně se to nelíbí. Já absolutně nesouhlasím tím, že ty mají jako, proč by jako si měli mít problém. Takže to prošlo přes dvě schvalování, ne ano, přes jedno, přes ano, dvě. Ano, samozřejmě. To je tím, že oni nemají informace. A jde o to, že prosím, pan Vokis se neberte jako tolik vážně, protože pan Vokis je prakticky něco jako doby. Jo, pana Alvareze. Je to doby pana Alvareze. Můžete mi říct, proč jsme dělali doby mu rotační kulomet? Alvarezův anální alpinista. Dobře, no tak to chtěl říct jako hezky, ale tak se to řekla líp. No, Johnny, co jsi chtěl říct, něco jsem chtěl, nebo co? Proč jsme dali doby mu, teda, kurva kulomet? Já nevím, to byl tvůj nápad. Ne, to byl můj nápad, ale to... Pardon. Aha. Já za to svý následky nesu a brzo ho uzemním takovým způsobem, že bude rád, že se sbírá svoje zuby ze země. Ježiš, je to třeba... Tady... No, je to zase... Já určitě já se k tomu vyjadřím samozřejmě, to je bez sporu. Já to vyřeším jednou pro vždy. Ne, prosím, hlavně... Ježišmarja, paní, počkej. Jo, to ne. Ne, Ježiši Kriste. Přece nejsme žádný agresoři. To, mě už stačila ta karma dneska, prosím tě, jo? Zastat tvoje pravá ruka, vždycky, když si něco vysvětluješ, vždycky děláš tu svoji ruku. Ale co, když to nejde po dobrým, nejde to po zlým, nejde to sarkasticky, nejde to vysvětlit jako debilovi, tak to prostě a musí co takhle napůl? Už definitivní cestou. Co to takhle napůl? Jak napůl? No, trošičku mu to jeho háro... Třeba. A nebo víš co, já využiju ten tvůj dárek od toho, ten co jsi mi dal. Ježiši. OK. Baseballová palka. Jo, nebo můžeme zajít do G6, tam jsou tasery a ty... Taser mu nic neudělá, ještě se mu to bude líbit kanálním alpinistovi. Nejde, tohle si nek pro sebe, jo, tohle je interní to... konverzace mezi vedením, ani nevím, proč tady stojíš. Jak se to jmenuje, ten obušek? Já jsem šel mluvit sama, vy jste to začali řešit. Co jste začal lovit? Co? Nebo co? Hele, prasata jsou dovolený, vypustíme ho do přírody a odlovíme. Tak jo. Ne, každopádně určitě se mi nelíbí, že tady to teďka je vlastně takový, že spolu táhnou proti vám, přijde mi to tak, nelíbí se mi to určitě, nevím, že se chci zakročit. No, ale... víceméně táhnou proti mně a když se mě John zastane, tak v tom případě začnou táhnout i proti němu. Já jsem tu konverzaci stočil na tu kvalitu kritiky a toho, co se vydává ve Weaselu. A všimnul jsi si, jak jsem je uzemnila tím, že když jim zařídíš helikopteru, tak mají 14 dní na to odtočit podle jejich vlastně kritérií kvalitní video, který bude pro... Což to bylo? Někde venku brzdí auto, jo, dobrý. Ty vada z lokomotivu. To je můj čaj, já si jdu pro něj. To je čaj někdo si já nebo kdo? Aha. Lepší. Perfektní. Ale jako nevím, že to je jako něco jako lepší, když řeknete lepší, jestli to vyřeší něco nebo něco to vyřeším, jo, nevím. No, mě trošičku už je, já už skřípu zubama, víš. Jo, jinak, Johne, co, jaký čaj? Ty jsi šel pro vodu. Nechápu. To je ledový čaj. A je proč teda pískal? Protože bylo už přechlazené. Nejdřív se musí uvařit a pak se zase schladí, víš? Wow, tak to je teda hyper jako rychlý teda to vychlazení. No. To máš stejný jak s ledovou kávou. Taky ji nejdřív uvaříš a pak ji schladíš ledem. Mhm. Já ji vždycky zaleju ledovým mlíkem. Co? No, nebo? Kafe? Ledový kafe, se, no. Ale to se neprochladí tak rychle. Jak se to rozpustí? Ale to... Ledovým mlíku. Od toho mám lžičku, abych to rozmíchala. A to se nevychladí do toho... To musíš mít ceckatý. Ale ty jsi ceckatý. Cuckatý. Ježišo. Cecka, ty jsi perverzní blázen. No, já si myslím, že moje cecky dlouho neuvidíš, kdyby jsi neměl tyhle přeřeky. Ježišimaria, tohle si ne, tohle komentář. To není tím, možná. To ne, tak no. Prosím tě, vyjadřuj se jako chlap už. Teď se vyjadřuje jako chlap, jako neomalený, nevyzválený, prostě hovaďák nejvá. Říká se cecky, ne cecky. Bude něco za 7 000 Už to máš za pár, nebo to nás máš na háku? Já nevím, mě se blbě oslavuje něco za followery, když mám to nabotovaný pravděpodobně, Mošibo. A teďka si rozmysli, co řekneš. Jo, to teda ahoj, si rozmysli. Ty,
Ale ty dojný krávy, ne? Jako, že... Takže ti přijdu jako nedojná kráva? Zajímavá debata. Takže chceš říct, že jako moje holka není užitečná, jo? Ach jo, já mám dost. Já mám dost, to je překroucený do bezvědomí. Já se strašně omlouvám, že se zeptám, ale jak jste se z interních informací mezi vedením dostali k krávám a tady slečně, nebo co? A díky cečkům v kafe? No ne, díky pískání kávy, nebo co říkal John, že si jde pískat. Já jsem teda nikdy cecky v kafe neměl, ale... Čaj, když si řekl čaj vlastně, proč kafe říkáš? Jsi řekl čaj? Čo ne? Jsem to srovnal s kafem, že se to prostě takhle dělá, ledový čaj. Dobře. No, ne. Tak to nechtěl vědět, jak dělám ledový čaj já. Vezmeš pytlík a zaleš ho ledovou vodou? Ne, vemu granulát, který se nazývá čajem, zaleju to ledovou vodou, rozmíchám a hodím do toho led. Aha. A aby to vypadalo jako ledový čaj, tak tam ukrojím plátek citronu. Jo, takhle. Proč ne? No, dobrá no. Žené, co to tady bylo za skladru? Ježíš, ani mi nemluví, která ty vole. To bylo za kolotočář, já tam přijedu, tam aut až do hoven. Jo, poslouchej mě, aut až do hoven. Viktore, ty si s nima domluvíš smlouvu výsostnou, prostě tady císaři páni si berou 90% ze svých songů z naší platformy a ani je nepoznáš, jo? Ale tam byli nějaký kloboučníci v košilkách, co tak mám věděl, měli tam nějakou... To byli tam asi kamarádi od Carmen. Byli kamarádi od Carmen asi. Aha, no tak to má teda hodně kamarádů teda. No, no jako no, teda chuděrka se musí kroutit, teda jako si zatočí na ní tolik chlapů a to... Ježiš, to... Jak si... Promiň, trošku mi to lítlo už. Viktor, to, že holka má hodně chlapů kolem sebe, tak to ještě neznamená, že se jako kroutí, jo? Já si myslel, že voky se tady o to, aby byl sexistický prase. Od tebe to dřepí? Co já? Jo, co ne? Co já? Já? No. Já, že jsem sexista? Kdo řekl, že budu rozkuřovačka Laroje? Cože, ježišmarja, to jsi řekl? Toho, ne, prosím. Ach, počkej, to já jsi neřekl? Já jsem neřekl, že bude rozkuřovačka Laroje, já ano, jsem řekl, jenom... Ano, řekl jsi mi, ty chceš dělat The Streets kvůli tomu, aby si mohla klízet a dělat rozkuřovačky tomu růžovovlasýmu dementovi. Pak si zvednul telefon a začal si telefonovat a já jsem ti ten telefon rozštípala. A ještě jsem ti za to zaplatila litra. Kolikrát ti mám říkat, že jsem řekl, že ses tam tvářila, jako kdyby si tam chtěla pracovat a dělat mu rozkuřovačku, jako kdyby jenom to tak kdyby vypadalo, že se tak sral, tváříš. Tak ale jako, to je přece zásadní Při rozdíl, pacient. Ne? Já jsem jenom řekl, že to tam takhle vypadalo, že tam byla takhle z toho nadšená a ne, že to ona upřímně chce. Já jsem mi vysvětloval, kvůli čemu jsem byl naštvaný. To už nevím, já už fakt nevím. To je jedno, to je asi jako krok jako zpátky, nebo vzpomínky, nebo nostalgie a to je jedno. A aspoň se tady vidí, že to jako jeho úsudek není rozhodně ovlivněný mnou, protože dostane zjebáno za všechno. No, no. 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 Tak to nevím teda. Ono to takhle vypadá, že kdybych právě dostal zjebáno za to, že jsem se tě nezastal, víš? To by si dostal zjebáno i za to, že se mě zastaneš, neboj. Aha. No tak kde je můj zjeb teďka? Já tě teďka jebu málo. Já už nevím, jako, o čem se bavíme teďka? Mě by zajímalo, jako, kde jsme skončili, nebo co jsme řešili vlastně. No, řešili jsme Carmen. No, ne. Pak jsme se dostali k cecka týmu kafe. No, a ještě trochu zpátky. No a pak jsme šli zpátky ke Carmen, která tady byla, protože The Streets měli problém, přišli s právníkem. Protože my jsme vydali její song Amigo, popovej hit, s tím, že to masteroval a mixoval ten Diego od těch Streets. No. A ona ho tam nikdy neuvedla, nebylo mi to řečeno, že ho tam mám uvést, není tam prostě nikde zadaný, takže oni přišli, že to je porušení autorských práv a že to prostě vyřešíme mimosoudně. Tím, že prostě jim dáme zisk z toho. Jako kolik? No 100%, Viktore. 100%, jo, no tak to určitě ne teda. Viktore, domluvil se s nima úplně v klídku na tom, že jim budeme dávat 90% z každý písničky, ale když je to 100%, tak prostě... No tak 10% pro jednou snad neuškodí. Poslouchej mě, oni
Já můžu být rád, že to vydávají u nás. Kde by byli, kdyby to nevydávali u nás? U Daily Globu. A proč mluvíš, no, až... mluvíš takhle? Proč mluvíš takhle, když jsi s nima dohodnul 90%? Co ti oni řekli, protože že jsi tam dal 90%? Počkej, poslouchej mě. Protože jsem chtěl být štědrý, chtěl jsem s nima uzavřít nějakou jako spolupráci. Jo. Pana Frusdise, nebo jak on se jmenuje, znám už dlouho. Frank Davis. Nějakou... No tak stejný. Tak jsem to prostě udělal nějakým přátelským duchu, jo. A nečekal jsem, že začne tady tohleto. S takovouhle chutí bych jim dal možná tak 20%. A můžou být rádi. Sováci, smetáci, okurky hnusný, kaštaní. Viktore, technická otázka. Když někomu dáš hodně, čekáš, že mu to bude stačit, nebo že bude chtít víc? Tak samozřejmě, vždycky chce víc, jo. No tak vidíš, teďka měli výbornou, teďka měli náboj na to vzít se víc, tak si projednou vzali víc. Teďka aspoň budeme ostražitější pro to, aby oni víc už příště nedostali. Dobrý, kdy končí ta smlouva? Jak to tam je napsaný? Já nevím, já jsem si to nezakládal nikde, to byla tvoje smlouva. Ty si to zapisoval, ne? Já jsem to podepisoval. No ty jsi podepisoval, že jsi to novou, že ne? Já jsem to podepisoval, já nevím, co to je za paskvil. To je jedno, dobrý, nevadí, oni, počkej, hele, jako, pojďme v klidu, jo, hlavně žádný stresy, v klidu, já říkám, pojďme v klidu, uvidíme, kam to dojde. No, jako, já to v klidu vyřešil, a tu Carmen, která potom přišla a začala tady řvát, že je pobudá, ty vole, že toho Laroje zabije, že už na další team building nedojde, to jsem pořešil v klidu taky. Nebyla, jo. To byla tady obrovská scéna, mi, to by tě strčila do kapsy, jak byla nasraná, ty. Och, ty vole. Ty jenom informativně. Ještě jednou se do mě Alvarez, Voky sem pustí, dávám výpověď a Dumaka do nemocnice. Dostala jsem nabídku. Do nemocnice? Tak tam ano, do nemocnice. Jakože bys byla doktorka? No, budu výjezděčka, budu si dělat k tomu ještě medicínu. My ho v klidu, hlavně v klidu, nenech se rozhodit tady tím, přece nemůže rozhodit takovýhle nic. Viktore, s prominutím, ale do mě jebou od té doby, co jsem se dostala na manažerskou pozici. Od té doby prostě od nich nemám pokoj. Neboj, přestanou, já to zařídím v klidu. Mám plný zuby, já už to nebaví. Předtím, než jsi byla manažerka, tak si nemohla dělat věci, které by jim přišly jako... problémový prostě, nebo aby to nevyhovovalo. Tak. No tak buď to se začnou o ty věci zajímat, anebo budou držet hubu. Bo věci se nezajímají, takže by měli držet zákonitě hubu. Ještě jednou mě naserou, dostanou oba dva přes píču, já se seberu, podám výpověď a jdu makat do nemocnice. Jo, to dostanou přes píču, to bych asi chtěl trošičku rozvést. No. Vemu baseballku nebo zbrání. Aha, okej, okay, dobře, no, Ježíši Kriste, fakt. Jo. To se do té nemocnice ale potom nedostanete. Dostanu, nechám si zažarat o výmaz a hlavně pokud je trestný čin spáchán, teďka mi bylo to slovo, když mě vytočí někdo. Polehčující okolnosti. Když je to udělaný z afektu, tak je to polehčující okolnost. Aha, jo, ale to bys musel mít soudního znalce. Já k tomu budu mít kompletně celou dokumentaci, co se týče chatu a podobně. A předložím to soudnímu znalci. Jakoby souhlasím, že tam jsou zbytečný tlaky, které teďka jako z jejich strany jdou na vás. Mně se to nelíbí a určitě to budu řešit. Já už jsem jim to vysvětlil, že ta kritika by měla být opodstatněná, konstruktivní a neměla by být čistě jenom haha, ty vole, prostě udělal jsi to špatně, je to nekvalitní, ale prostě měli by jim dát návod na to, jak to zlepšit a napravit. A oni tam stejně psali, že ještě nějaký to studio, ne? Nebo co? Helete se, Jakub Vokis mi hodil srdíčko k mému komentáři poslednímu. No, tak je to dobrý. Jasně, dokovať zase nebude anální alpinista dokovať nebude anální alpinista Alvareze. Já mimochodem do tebe se tam taky celně obouval, takže bych byla ráda, aby si to srovnal. Kde? Proč ti si ty čety? Jestli si myslíme, že ti na firmě tak záleží, jestli si myslíme, že jsi duševně zdravý. Jestli si myslíme, že nechceš tu firmu potopit, když se to mám celý být, tak proč by se to mělo líbit taťkovi a mohla bych takhle pokračovat dál. To je smeták jeden prašivej. Ne, to nebyl jenom Vokis, to byl i Alvarez. Teď cítím vyhazov. Alvarez je CEOčko, takže ten dostat vyhazov nemůže. A mně přijde, že už tam s tebou jednou je docela jako na dobrý vlně, že už se to stočilo na pozitivní směr. Škoda, že nepochopili ten sarkazmus. Alvarez uznal, že se
sám cítí jako zmrt? Co? No, abych řekl to pravdu, nenapsal. Tak já sám se už cítím jako zmrt, který pouze kritizuje. Ale není to tak, chci mít pouze kvalitní materiály, veřejně nikoho nezhazuji. No to nevím teda, to... No tak ať kurva přijdou s tím klíčem, který jsem jim tam psala, ať těm lidem dají klíč pro tu tvorbu. Ne, ať je pičuje. No tak to, jako pan Alvarez se snaží být konstruktivní v tomhle voky, z tohle dělá blbě, že prostě řekne... Konstruktivní, jenom... a přijde ti konstruktivní kritika to, že prostě ti napíše, že děláš to špatně, ale nenapíše ti, jak to máš dělat jinak? Jako je pravda, že pořád to není jako, že by tam byly nějaké instrukce, no, a oproti Vokisovi je to pořád jako... Jako s proměnutím, Alvarez s Vokisem se tady vohání tím, jak jsou dlouho ve firmě. Ale měli by se zamyslet nad tím, že by měli už díky tomu umět víc lidi. Měli by prostě nějakým způsobem ty lidi víc k tomu, jak dělat tu práci správně, dávat jim k tomu ty klíče, dávat jim k tomu ty indicie a na to přijdou, protože samozřejmě nemůžou to všechno dostávat na zlatém podnose. Ale pokud budu někoho jebat a neřeknu mu, co má dělat jinak, tak v tom případě ty lidi to nebude bavit. Vyserou se na to. A nebo v lepším případě budou jako Henky, který víceméně ve firmě je, ale nic pro ní nedělá. No, moje slova. Tak je. A tak to nějak řešíme, ale je v klidu. Máme poslední týden, nebo já poslední týden teda. A myslím si, pokud že... Pokud si to neurovná, tak říkám, že ti zkonfiskuju pás, zkonfiskuju ti letenky a připoutám tě u nás tam ve sklepě. Tak je tam tak, to bude tam nějak jako chcípat nějakou prašivou veš tam, jo? Dole, nebo... Ne, já tě budu krmit všechno, to se neboj. Budeš se mít jako prase vždy, ale... A co, když budu jíst? U nás doma máme pěkný sklep, viď? Ne. Jo, a co, když by si nejedl, tak není problém ti to zavést kapačkou. Myslíš ten sklep tam, jak je tam říš, jak je to vězení tam, nebo co? My už nebydlíme na vile. Jak nebydlíte na vile, kde? Proč? Pronajali jsme si byteček tady ve městě. Ach jo. Mě mrzí, jako co tam teď budu dělat na té vile, tam sám, tam nikdo není. Je, máš tam Alvareze a Vokise? Uvolníme to dalším zaměstnancům. Takže nemám nic. Dobrý, tak já tam sám, budu tam sám, stejně pak budu tam prodám to celé klid. To je, když přece letíš za týden Alvarez, pryč. Protože Alvarez to pohání tím, že to kupoval on. Já to kupoval ze svých. No, říká Alvarez, že to kupoval taky ze svého podílu a že jako zaměstnancům by mělo stačit, že mají tu vilu a že vlastně auta nepotřebujou. Dobrý, já to prodám, že to je půl na půl. Já to prodám a uvidíme. Proto půl na půl, já jsem to bral ze svýho, takže to zapak, když budu chtít, tak prodám. Ze svýho? Jakože ze svých osobních peněz? Ano. Viděl jsi někdy náhodou... Milion a půl na účtě? Viděl jsi... Johne, když by se projel ten účet, viděl jsi někde v tom účtu, že by se ztratilo milion a půl na prodej nebo na koupi domu? No, nikdy jsem se nedíval, jsem myslím v té době ani přístup na účet neměl ještě. Neměl, no. No, ale ty ten přístup, když už ho tam máš, tak tam vidí celou historii. No, to jo, teď bych se kouknul. A já jsem lustrovala a nenašla jsem tam žádnou vyšší částku, jak milion. A s tím, že to by byly většinou plusové částky, zrovna takhle vysoké. Tak to je dobrý, Viktora, no. To jsi pochlapil. Proč jako? Že všichni bydlíme jakoby u tebe. Jo, jakoby jo. Tati, a koupíš mi to růžový prase, co se mi líbilo v hračkářství? No jistě. To mi vlastně nemusíš kupovat, my už jsme si ho pořídili. Já mu říkám Vokis. Ježišimaria. Ježišimaria, ty jsou se konflikty. Já jenom doufám, že oni tě takhle, taky takhle jedou. Mimo tu konverzaci, protože z té archy mi přijde, že už jste si to jako vyříkali mezi sebou. Myslíš, že mi neříkají zmije? No to ono, to je na nich vidět, že za tvýma zádama jdou do tebe. No, tak ale a oni si myslejí, že to nevím. Tak vždycky se to rozskupinkuje, že jo, ta jakoby ta
ta skupinka těch lidí nebo celkově ten tým, který tu máme, tak se jako i potom jakoby Ježišmarja, můžeš přestat rozhazovat rukama, Viktore? Ještě mi plesky za chvíli. Seber to, tu flašku, dělej. Jakou flašku? Nic nestadlo, máš něco s ušima. Vzděl si flašku z té tiskárny, tak to seber. Kde? Kde? Tady. Tak ji uklid. Já? Jo. Já jsem ředitel. A co jsem já? Ty jsi ty no, řekni to. Počkej, ne. Ty jsi ten, kdo tu flašku zhodil. Co? Ale počkej, dobře, jsi ředitel. A co jsem já teda ve firmě? Proč nepoužijem zaměstnance tamhle? Poslouchej. Protože zaměstnanec je stejně rovén jako majitel či ředitel. A tohle byste si dva měli uvědomit. Není důležitý, jestli seš ředitel, jestli seš majitel, ale důležitý to, jak jdeš těm lidem příkladem. Když tu flašku nezvedneš a budeš se dohadovat s někým, že ji má zvednout, tak v tom případě oni budou dělat to sami. Protože jsou to jako děti na dětském hřišti. A na nás je, ty je vychovat. No vidíš to, Viktore, posral jsem. Já jsem to chtěl říct. To víte, že jo, ještě se hádejte víc. No jo, dětičky, já vám přinesu zmrzlinku. A nestuji jak já, tak jsem... opičí se po mně. Já jsem takhle byl první. Ne, to jste byl. No to teda jo. Stojím já. No tak to jo, já jsem takhle byl první. Dej ty ruce dolů, dej ti to ruce. Fajn, dobře, Viktore. Děkuju. Co děláš, Nejtne? Dělej si ze mě srandu. Co děláte? V pohodě? Přijde ti to jako tady nějaký cirkus, nebo co? My tady vedem diskuzi a on prostě si tady tancuje. Lehoun se možná. No. Já nevím, já to nerozumím. Jedem do toho, jedem do GSIčka. Ještě jedna věc, pane Sullivan. Jsem zbasiven. Ne Sullivan, zbasiven. A to je náhodou nejlepší komolení na tvýho jména? Jako jediná, co zní tak nějak důstojně, to je pravda. Zbahna ven. Zbahna ven bylo to hezky. Nepřipomínej to, nevytahuj to. Zbahni ven. Mio. Zavši ven. Mio. Vaško. No co? Ty jsi stížíš. Ty jsi stížíš, že ti řekl Sullivan. Náhodou je to nejhezčí komolení, na kterou jsem kdy slyšela. Přestaň mi vyvolat posttraumatický syndrom tím, že mi připomínáš, jak mě zhazovali. Zlato. Jasně, miláčku, jsi velký borec. Děkuju. Zase nepochopil ten sarkazmus. Ale sarkazmus je to nejlepší, co dostanu. Tak se pane s tím smířím, jdem. Pane Sullivan, ale já s tím ještě musím mluvit. Tak se... První se vyjádří, pak se vchází. Pardon, to jste vy. Tak se vyjádří, musí se víc vyjadřovat. Já jsem vám nechtěl jako do řeči. No ale tak já vím, že jsi slušný, ale tak musíš jako, když už tam máš pětivteřinový moment ticha, tak musíš do něj vstoupit. Dobře, já jsem slyšel, že máte právnickou firmu a ano. Slyšel jsem teďkon o jednom jakoby pánovi, co hledá jakoby místo, kde by mohl pracovat. Jakoby. Jako právník. Mám ho tady napsanýho, znám se s tím lehce a chce trestní práva. Kraj. Hele, ať zavolá tomuhle člověku, on si ho třeba nějakým způsobem vyzkouší. Jo, já nevím, jak to Mauricio teď má, jestli to všechno stíhá, jestli potřebuje výpomoc v tomhletom. Třeba bude chtít, jo? OK. Nejte. Zatím, rádu to jde taky, já potřebuji pryč auto. Aha, to je zase tohle. Mám takový jenom zase kání, forečky že... tohleto. Prosím, proč nejdem, proč nejdem ven? No to nevidíš? Aha, tam kdo je? Kdo asi tam stojí? Něco říká do nějakého naslouchat. Slyšel mi jo? Teda mi jo. Mio. Proč?
Co se děje? Ty chceš to vysklít, Viktore, neblbni. A co ty, co to jenom? Tak jedem předkem, jedem bez ní, no. Dobře, no, jdem před... Já mám stejně auto vpředu. A čím jsi přijela? No, svým Mad Monk autem. Já jsem taky přijel právě autem. Jakým? No, žlutým. Fakt? A. No. Už ho vidím. A co? No, Viktore, to... dobře ty. Co dobře? No, krásně jsi zaparkoval, ty já vado. Já vím. Já ho nechám tady. Jenom 5 metrů od nejbližšího ale... parkovacího místa. Já. No. Dobrá práce. Jo, překvapil jsi mě. Bych čekal, ale... že tě uvidím před těma dveřma. No, já vím. Vím, že jsi myslel. Tak to odemkni. Můžu řídit? Hmm. Já to zkusil. Ty seš dneska tak vtipnej. Ne! Co děláš? Sorry! Ježiši Kriste, u jednoho mi urvou dveře, u druhýho mě vysklí v okno. Ne, prosím tě, v klubu hlavně nebude se manička. Pojedem ale něčím jiným, ne? Nebo tak když jedem pojedem všichni, něčím tak... jiným, tohle má jenom no. Dvě místa. No, tak to je nepraktické, bych to nechtěl. To přišlo spíš vtipný, já to měl spíš, jak se tady řeklo, že se to tady prý vypadá jako cirkus. No, vypadá, no. A já jsem to říkal, to jsem na to kývnul. Kam jedeme? Do mýho Fight Clubu, lásko. Poslouchej mě, a ještě jedna věc, proč furt to si říkáš jakoby jménem, teda s tím druhým starým, proč? A kvůli tomu, že jsou lidi, kteří o tom nevědí a vědět o tom nemusí a když by hledali vlastně Noah z Basemena, tak ho nenajdou. Jo, takhle, takže teďka ten Carbinger teda, nebo to. No kdyby mě někde chytli a našli u mě moji občanku, tak bych mohl říct, že to nejsem já, že nejsem Noah z Basemena, že jsem někdo jiný. To je docela smart, jako no, to je dobrý. Jenom prostě musím jinak vypadat, no. Jo, ježišmarja, co se tady děje zase? Pozor. Ježišmarja. Okej. Okay. Yes. To vypadá na gangový války. Tudy jo. To nevím, jestli dobrý napad. O můj bože. Opatrně. Ten downtown je prdělý úplně. Mě bys to vyhlásit válečnou zónu normálně. No teď já jsem říkala, že víceméně šerifové teď rozpoutají válku v downtownu. Protože který má úmluvu s downtownem ohledně toho, že tady bude klid. Aha. A šerifům se to nelíbí, takže víceméně mě na to informoval. Jo, mimochodem mám i informace přímo od ředitele nemocnice pravděpodobně. Potkala jsem ho PDMku ohledně uzavření případu Emily Price. Uh-huh. A s tím, že ten případ byl uzavřen, s tím, že Emily Price dostala odškodný a že guvernérka je kráva. Aha. Pěkný, jo. Počkej, ale my máme guvernéra, ne guvernérku. No, že prej to tady odsouhlasovala nějaká státní návladní, nebo co to je. Myslíš tu... Fuentes, státní prokurátorku, jo. Fuentes, to je státní zástupkyně. Jste se zaparkoval, tady někdo parkuje prasata. Ano, tady se trénuje zrovna. Co? Naše auto kdo? Bude velmi nenápadný mezi těma černýma. Kdo myslíš, že trénuje v zápasnickém klubu, Viktore? Kdo myslíš? Nevím, tak poslouchej mě, víš. Jaký můžeš mít druhý zápasu, můžu zápasit tam veverky, a samozřejmě kočky, tam budou desetiletí padávání se světelnýma mečama. To by nebylo špatný, kdyby tam prali, víš, jo, víš, co jsi mi připomněl, znáš toho, takovou tu zelenou opici, jak já. No,
Johnny. No, no. Jak se jmenuje ta hovadina, jak dělá to? Vuky. Já jsem Groot? Ne, to je Vuky. Ne? Jaká Vuky? Vuky se jmenuje. Myslíš tu chlupatou opici, ne? No. No to řeknu. No. Tak chlapci, růžový rok, zlatý rok. Pojď, se podržím, pojď. Pojď. Já zase po 32 kula, jo. Jde si na čas. Buongiorno. Buongiorno. To dělá to, že? No nic, jo. Buongiorno. Počkej, já si chci. Tady to je. Držte, připravím. Ale bezpečnou cestu a v sobotu jste zvaný. Divno lidi tady. Určitě přijdeme. Tak jo, tak zatím arrivederci. Zdravím. Okay, může? No. Zdravím. Zdravej, pane Darnell, vidím rád, že jsi to tady pěkně žije. Jo. Se to tady rozjíždí pořádně. Poslyšte, můžete vy a vaši kluci bokem? Jo, pojďte dozadu. Do kanclu, pojďte. Jo, tak pojďte se mnou. Tak jo, tak ruku na to. Prosím. Tak, zavolejte ty kluky od vás asi. Jo, tady máte toho. Ještě jednu holku, jestli chcete. Tak jdeme rozpět Ty vole. No. A co přesně potřebujete takhle jako? Chci, aby to všechno bylo tip-top, aby to šlo tak, jak to má být. Vzhledem k tomu, že jsem teďka nový majitel firmy JFC, tak musíme podepsat nějaké zaměstnanecké smlouvy, to víte. Budete za svoji práci samozřejmě patřičně odměňováni. A v rámci toho také je samozřejmě důležité, abyste nějakým způsobem vypadali reprezentativně. Madmonk JFC je milionová společnost, která je sponzorovaná multimiliardovou společností, takže určitě je potřeba podle toho vypadat. Počkej, takže Madmonk je, jak jste to říkal, milionová společnost a nikdo to ještě podporuje jako dalšíma prachama, jako miliarda, jo. Neulákej mi v tom kanclu, kurva. Jo, pojď sem rovnou. Jsou v tom, v té společnosti jsou miliardy. Děláte fajty. A dotujou nás milionama. Jdeme chvilku. Takže musíme taky trošku podle toho vypadat. Jo, mě by zajímalo, my máme zájem o reklamu od The Streets, nějakou písničku, tak zadotujete to? Jste zádry. Můžeme. Takže když si to domluvíme, no, tak vy prostě zatáhnete. To je ono. Vypadám si jako rosnička skurvená, ale mám pro vlasa tady, vole, zprávě, vole, tak tam bude větrno. Jste strašný magor tady v tom, podívejte na sebe. Ne, je to barvák medvonku. Nedělal to Laroj? Je to barvák medvonku. Pěstorovo, nebo já nevím. To vypadá na mé pokorovaný, vypadá mě cirkus jakom. Kurva, já vole, jak vypadám? Jděte mi to, vole, upřímně, no, jak tam vypadám? Pane Darnell. Kurva, počí se mi v tom koule, mám to jenom chvilku na sobě. Kurva! Koči, vypadáte jak úplně magor. Jsem tam úplně špičkovej. Já umřu, já v tom umřu. Je to pro vás moc extravagantní. Tak krava tam je škrtí. No, to je hod život zaměstnance u milionové společnosti, no, prostě kravata je důležitá. Tak chodí oblečení milionáři? No, ne úplně milionáři, ale lidi, kteří chcou zapůsobit slušně na návštěvníky a tak. Ty vole. Tady děláš, ty rozdáváš balonky, nejdu píči dětem. Co jsem neviděl, má ostuda. Prostě, hele, co kdybychom udělali svůj styl, Adru? Dobře, tak vymyslete něco vlastního, když tak tohle se využije na, já nevím, komentátory nebo něco jiného. Ale, tam to si šedivý sako, fialovej rolák, uplíkalo to, jak máte vy, to bude určitě lepší. Jo, aby to působilo trošičku slušně, jo. Tam je dobré krejčí, takže. Dobře, jako se vší úctou, nezlobte se, ale pokud tam budete, prostě když se ten podnik otevře takhle. Ale tady to je pracovní oděv, rozumíš? Pracovní oděv, tomu říkám. Já jsem vás ještě v ničím jim neviděl, tak takhle, no. Protože furt pracuju, rozumíš? Já nejsem jako ty černý z downtownu, nebo tamhle, vole, nevím prostě. Furt makám, 24 hodin, když nemakám, tak klastám. Taky je to vidět, no, máte to trošku propocený. Jo. Dobře, no. Takhle smrdí, poctivá práce, rozumíš?
Jo. Cítím to. Jo. Tak jsem vám jenom chtěl dát vědět, že si vážím vaší práce, pošlete mi seznam zaměstnanců, to bude pro tu firmu jak dělat a já se píšu smlouvy a pošlu to na government, aby to tam měli hezky tip-top čistý. Ok. Běž, vole. Tak jo. Dobře. Tak jo, jo, tak to bude všechno. Já se můžem pobavit o té Lize, jste říkal, že máte ty čtyři nebo koho? Mám ty čtyři, no. Kontakty jsem přidal, Šaman, Rozparovač, El Chapo a Bayraktar. Šaman, Rozparovač. Nejde o to, jestli tam musíme je dosadit přímo, protože máme tady hodně lidí, tak je to docela nefér, že oni se tady jako, dejme tomu, snaží o něco a budou mít tam tři sloty. Tak jestli by nebylo lepší, dejme tomu většinu slotů prostě dát na kvalifikaci. Už jsem jim to tak nějak slíbil. Takže necháme to takhle. Ale zkusíme, Bayraktara, El Chapo už se ukázali na veřejnosti jako fighteři naší ligy. Šamana, Rozparovač, podle toho jestli se ozvou. Jo, pokud s váma nekomunikujou, mě také ještě nenapsali e-mail. Uvidíme, pokud se neozvou do začátku té ligy, tak samozřejmě ty kvalifikační turnaje rozšíříme. Tak ok, těch to rozjebe někdo jako... Doma je četuje, no počkej, ono se tam dá dostat, oni potom vypadnou, ale mě jde o to, že teda bude ta hlavní liga a my jsme, nebo přemýšleli, napadlo mě, jestli by nešlo udělat nějakou menší ligu, protože potom jako když tady zbývá třeba 10 lidí a oni nebudou mít co dělat, tak nějakou, bude hlavní liga, to... necháme to, nechal bych to na kvalitě těch fighterů, aby prostě no, jasný, jo, že by byla hlavní liga. Dobře pamatovali, lidi mohli fandit. A pravidelně by byl kvalifikační turnaj, kde by prostě ten nejslabší z té ligy se utkal s vítězem turnaje Oslo v lize. Ale že by byla nějaká, dejme tomu, nižší liga, kde by prostě ostatní, jako ti, co nejsou v té hlavní, těch 8, tak prostě by se tam mohli fajtit taky o peníze. Aby prostě časem nebyli ochuzení. Časem může začít nižší liga. Časem klidně můžeme začít nižší ligu. Uvidíme, jak budete stíhat tu vyšší, pokud jako budete chtít víc práce, tak samozřejmě peněz. Může to být pro víc, ano, víc peněz, může to být pro samozřejmě víc zápasníků, ale... Víc bych se soustředil na to renomé u té vyšší ligy, jo? Kolik nám z toho klapne? Já jsem bez našel peníze, že bych tady byl pro peníze, ale kolik z toho zastupe? Zastupy? Co musím platit? No tak jako mě do kapsy třeba, že jo? Tak. Jenom má sotva vle tamhle, vole, z doku, vole, že ta nebojte, petně, nebojte. Vole, sotva na benzín. Zrovna jsem zřešil tady s panem Darnelem smlouvy pracovní, takže budete patřičně ohodnoceni za svoji práci. Okej. To vedem. Milionová firma, kterou vede miliardová firma, rozumíš? Ty pičo, vole, to úplně nad moje počty, vole. Jsme správně dotovaní, ano, a musí ta práce podle toho taky vypadat. Co jo, ale... Protože máte takovýhle prachy, vole, tak... Vykání něco... Tak tu žeru chleba, pičo, na to, co omlouvám se. Ne, jenom říkám... Jo, říkám, tak tohle vole. Je takový ležernější, no. Že pan, vole, ty basy ven, vole, ukradl nějakým tlusťochovi, vole, nejspíš sakovi. Takový volnější, no. Miliardová společnost, to není to dotažený na ty bůčky, no. On to no, třeba no, bude dohánět, jo. No, musí se do toho vyžrat ještě, jo. Přesně tak. Dobrý. Tak já si jdu dát nějaký fast food, jestli mě omluvíte. Chceš vidět, co jsem se naučil? Co mi se tamhle? Dobrý. Na ráčku jsem klidná. Mi asi dala fight. Aha. Vyhrála. Komu si dala do držky? Nějakýmu tady Plešingerovi, nebo náhodou to byl čestný souboj a velmi si ho vážil. Můžeme na druhý kole, chcete ještě? To jste byl vy, jo, aha. Jo. Hele, Johne, chceš se poprat? Já? Johne, ty ne, hlavně ty ne. Já bych ti nemohl ublížit za to. Ne se mnou, ale s ním. Já jsem se s ním poprala. No buďte šefe. Já to nemám hadry tady. Johnny rád, že stojí na nohou, už ten kránek, že jo, ale on je rád, že stojí, přece nebudete fajti tam s ním. Držubu, Viktore. Čak držubu, počkej, v klidu. No pojďte šéfa, ne? Musíme... I když jako možná by bylo fajn, abys jako slíkl to je tohle... Zabrud nevymyslel, co přesně v tom chci. Hele, teďka máš vztek na to, že ti zase Viktor zvysoval prostě tvůj outfit, tak si to běž vybít. No bych nejradši šel vyzvat Viktora. Běž, pan Pelišku, běž! Tak vyzvi Viktora! Ne, já nejdu, tak se dva nebudu. Nebudu se dva, máme sportovní hadry, když tak navíc, jo. Tak já se dva, to nebudu s tebou. Musíte se, vole, rozhejbat. Dejte to mně a tady panu Kravčenkovi a dáme si duel. Já bych to se poprala.
A bylo to fajn, jako, fakt já vám děkuju za to, vybila jsem si prostě vztek, který bych vybila na člověkovi, který by to nečekal, ještě by mě hnal k soudu. Z toho mám fajn, jo, jsi bláze normální. No běž, aspoň bude prdel, aspoň budeš mít rozloučení se vším všude. Totálně hraplo. Musíš něco zažít, Viktore, musí to počkejte být prostě... Počkejte mi ať máš vzpomínky. Za chvilku vám přinesou kraťasy. Jdeme další, jo. Počkej, ty konce tady domluvej zápas tady to. A rozsvičte se. Jinak dovolte mi ocenit vaše práci. Vy jste to nesledoval, ten zápas. Vy jsem se tady k tomu tady, že? Jo, nedostal jsem ještě ty... Počkej, Viktore. Chceme čestný fighty, chceme čestný fighty. Vy jste to nesledoval. Kdo vyhrál? Aha. Já? Že jsem byl Kenovi rozsek hlavu, jo? No, trochu, trochu. Můžu dostat taky teda ty kraťasy teda? Jo, jo, on vám je přinese. Jo, děkuju, děkuju. To úplně nevím. Tak můžete dobrý. Ukázat mezi sebou je alfa, když se hádáte kvůli pet lahvy. A to nic neznamená tohle. No ty kraťasy mi půjč. Ano, proč mám? Ano, dej mi ty kraťasy. Čude, tak to já, tak to jo teda. Tak ty jsi štravák teda, to tahle. Nahle víš, že budeš ve všejný hadrach jako on? Já mám kraťasy. Opovaj se, ti říkám. Já mám všechno, ty musíš smutat jenom kraťasy. Co děláš? Sondová si brýle. To je to jdete jako rozsekat tady, jo? No jdou se poprat, protože se málem poprali kvůli pedlahvy, tak tady aspoň k tomu mají důvod. Mějte si ještě medmonk a můžete jít do ringu. To bylo jako co, ty machruješ, ty jo? No, že jsem víceméně jako díky na dětském vyšší. Já to nevyhodil, já to nevyhodil, tak to zvedni. Předají nějaký speciální trenky pro tebe, jako. Máme kraťasy nějaký, ale kurva. Máte nějaký růžový kraťasy, jak to Viktorovi sekne? Počkejte, chlapi, vole! Zingo, zingo, ale... Jste prolítli mé dveřma, ty jo. Co děláš, Viktore, ty vole, kam souváš? Nemáte ty kraťasy. Prytu, jo, děkuji, jsem přelítil. Tady ještě. Děkuji, tady? Já, jo, jo, tam se můžete to. Zkuš nějaký uhybnej manévr pozadu. Tak jo, ale je dobrý se rozsvičit. Dobře. Hej, Dino! Můžeš jim toto podbodovat? Komu? Jo, ha, bacha, vole, ten to dělá i s fackama, teda s fackama. Ty pičo, na jedný ruce, jo, ten kak. No, pak je tady pán na holení. Jo, to je z basi... Z vězení, jo. To jsem já majitel. Brzo to bude... Vězení, jo. Brzo to bude sklad 7, nebo? Takže panu majiteli mám počítat dvakrát body, jo, teda ono víc. Jo, jo. Komu proti jim pošlem? Máte nějaký bodový hodnocení, jo? Ne, já tady mám, já tady mám kamaráda, který ho potřebuji rozjebat. Kamaráde. Okej. Už jsem byl ready, Jinak kde máte ty charakteristický správnou muziku. Ty šampiony budoucí. Tady všude kolem vás. Máte stopky? Ty vado. Můžeš mi stopovat? Stopneš mi 3x30? Jo. Určitě může. A kde je z vás ten, co to chce komentovat? A to nejspíš budu komentovat, jo. Ale teď tady musím počítat. Musím dělat rozhodčí, protože nás to málo. Tady celkem, ty jo. Je takhle. Jako dobrý ozduší, rozhodčí, to zní dobře. Tak, no. Kde máte to? Kde máte Bulu? To je on? Co jde jak McGregor? Jo, to je on. Ten se netrefí do dveří skoro. Už má svůj věk, ne ale. Tak, Viktore, co je, ty jsi pil? Dal jsi na kuráž? Ty jsi pohol v trénu. Tak, první roh, tohle je černý roh, jak stojím teď. Tady černý trenky, černý roh, bílý trenky, bílej roh. Dobře, no. Tady, bílej za mnou, bílej za mnou. Špatný. Aha. Tady, roh. Pokud se stane, že vypnete nepřítele a protivníka, tak do svýho rohu. Počítáme 10, pokud na 10 nereagujete, konec. Jo, dáme 3 kola po 30. Je zbytečný si hned peskovat rány, spíš si oddychněte, šetřete fyzičku, jsou to 3 kola, jo? Když budete ready, řekněte a až si pumpnete fisty, můžeme začít. Zbývá fisting. Blue Eyes. Let's go. Jo, jo, to mám ráda, to zbývá dobře. Oh, dobrá rana. Blech.
Vincenzo šel už do píče. HOVARO! Ne, Vincenzo je tady ty, černochu. Trošku budeme po tohle skočit. Tak pojď! Pět. No co je, Viktore, proč furt? Ne. Percíš, vykryváš ty! Bojíš se, co ty posránku? Do svých rohů. Jo, dobře. To jsou -2 body, jo? -2 body za tohleto. A jdi -2 body, hovoru. Pardon. Když se řekne 30, tak kurva do svých rohů. -2 body pro černý roh. Jo, v pohodě, přičím mu zamáčknu v oči do důlku. 15 sekund na uklidnění. Jako na moje. 10. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, let's go, round 2. Víceméně přes ulici je připravený ten party, ta party. Ty jajs! Jo, já jsem to viděl, no. To už je divý, tak mu dále docela dobrý. Já! Hajzle. Tancujete tam jak ženský, mohl bych vám tam házet 100 dolarovky a byl bych jak ve vanilé, kurva. Propůjčili jsme k tomu, který všechno a nakonec se nekonalo. 10 sekund.